Pre mňa je to veľká česť, pretože Viva Muzika je pre mňa ako Bratislavčanku taká veľká súčasť každého leta. Od malička proste som chodila na koncerty a posledné roky som hrala aj v orchestri Viva Muzika niekoľko nezabudnutelných koncertov. Preto si to veľmi vážim, že tu dnes môžem zahrať tiež. Já jsem hrozně rád za to pozvání a že si můžeme s Tereskou, s vynikajícím komorním orchestrem, zahrát na tomhle krásném místě. Obecně letní festivaly jsou jako vždycky ty nejkrásnější koncerty právě díky těm venkovním prostředím a těm možnostem, jako kde všude se dá hrát. Takže ten člověk jako vystřídá spoustu lokalit a je to takový jako kontinuální sbírání krásných zkušeností. Taková jako nejnovější je, že jsem jel někam asi 3 hodiny na koncert a když jsem dorazil, tak jsem zjistil, že nemám žádné oblečení. Takže jsem po generálce běžel do nejbližšího obchoďáku a hledal jsem prostě cokoliv černýho. Ja si pamätám, ako sme ešte s kamarátkou hrali v priamom prenose v rozhlase a behom toho, ako sme hrali, tak sa nám pomaly začal spúšťať takto stojan. Tak to bolo celkom vtipné. Na cestách zejména jinou hudbu než klasiku. Já klasiku ve volném čase poslouchám hodně zřídka kdy a taková moje go-to hudba je jako jakákoliv forma jazzu. Já mám rád Alfumista, který spojuje jazz s hip-hopem. Je to takový myšmaš všeho a je to fajn, mám to rád. Ešte veľmi veľa krásnych ďalších ročníkov, pretože je to vždy radosť prísť na koncerty Vivy Muziky, či už ako poslucháč, alebo ako jeden z umelcov, účastníkov. Taky podobně přeju, aby to takhle fungovalo dál a aby se hrálo na víc takovýchhle místech a mnohem víc krásné hudby.